Ahoj, zdravím vás u dalších NVIDIA Minut. Dneska tady budeme mluvit o této krásce, protože už jste si všichni měli možnost asi přečíst recenze nové GeForce GTX 1080, tak nebudu probírat nějaký speciální detaily a čísla a testy, ale podíváme se rovnou na to, jak nová GeForce GTX 1080 funguje v těch nejnovějších hrách, které teďka právě vychází. Mám tady první hru Overwatch, který se tenhle týden finálně objevil. A my se podíváme na to, jak 1080 tady tuhle hru zvládá. Když se podíváme na nastavení, tak vidíte, že rozlišení je 4K. Mám to nastavené tak, že mám zapojenou vertikální synchronizaci, přestože to je G-Sync monitor, jenom z toho důvodu, abych ukázal, jak to funguje na standardních 4K monitorech, které G-Sync nemají. A tady vidíte to jednotlivé nastavení. Nahoře potom máme spuštěný Shadow Play, aby jsme vám ukázali snímkovou frekvenci. Takže se pustíme do toho. Už jsme ve hře. Vzal jsem si svého oblíbeného Bastiona, jak vidíte, tak mě dávají celkem zabrat. Jinak je tady krásně vidět, že ta hra bez problémů v tom nastavení Ultra zvládá 60 snímků ve 4K rozlišení. Nejsou tady žádné propady, je to fakt moc pěkný. Si tady postavím rotační kulomet. A celkově ten zážitek z toho Overwatche je opravdu dobrý na 4K, 1080 to má úplně bez problému. Tenhle týden společně s Overwatch vyšel Total War Warhammer, což je strategická hra ze série Total War ze světa Warhammeru. A tady vidíte, že máme v podstatě všechno nastavené na vyšší detaily. Ultra už jsme nezapínali z toho důvodu, že s vypnutým G-Syncem chceme ze vertikální synchronizací dosáhnout plus minus aspoň těch 60 snímků a u toho ultra nastavení už by to bylo moc. Vidíte, že tady v tomhle nastavení je to bez problému plynulý, i když si přiblížíme vlastně detaily k té armádě, tak z mýho pohledu je to naprosto ve 4K rozlišení hratelný. Samozřejmě ten engine není tak plynulý jako u jiných třeba FPS 3veček, ale bez problému na 4K. A protože závodní hry sjíždím u nás v kanceláři já, tak se na tuhle podíváte se mnou. Vybrali jsme Forza 6 ve verzi Apex, což je Microsoft hra původně pro Xbox a Apex znamená verze pro PC. Protože používáme 4K rozlišení, máme nastaveny detaily na high. Ultra detaily nenastavujeme, protože nás zde nepustí paměť karty. Forza 6 je free-to-play hra, takže si ji můžete vyzkoušet kdokoliv. Je to jeden z prvních titulů, který je DirectX 12. A proto vám tady neukážem teďka FPSka, protože Fraps bohužel s DirectX 12 zatím nepracuje. Jak vidíte, hra je naprosto plynulá, bez jakýchkoliv záškubů. A až se mi podaří chytit i přede mnou, tak vám ukážu ještě i další nějaké detaily. Tož to není možný, jo? Rozbitý celý je a on mě tady tak jako na mě přilepený, jako pojede do konce. Teď mě oslňuje slunce. Já si nevzá brýle. To mě tady vadí, že není žádné turbo. Teď bych se potřeba zrychlit. Jo, po 3 minuty. Tak a máme tady poslední hru z té dnešní ukázky. Asi už jste všichni poznali, že to je Doom, který vyšel přednedávnem. A protože je to opravdu už legendární FPS 3večka, tak jsme se určitě na to chtěli podívat, jak to vlastně na GTX 1080 se chodí. Tady je nastavení, vidíte, že to máme zase ve 4K. Je tady trošičku rozdíl oproti těm jiným hrám, protože Doom umožňuje adaptivní vlastně vertikální synchronizaci. A z toho důvodu, že nastavení té hry jsme udělali v podstatě všechno na ultra až na pár výjimek, tak ta adaptivní synchronizace se bude hodit, protože těch 60 snímků ve 4K na plné detaily bychom dávali asi špatně. Tak a jsme ve hře. Vidíte, že ta hra funguje zhruba v rozmezí od nějakých 40 do 60 snímků. Je to frenetická střívačka jako všechny Doomy. A tady vlastně díky té adaptivní vertikální synchronizaci máme celkem plynulý ten pohyb, to znamená, že nepotřebujeme dodržet těch 60 snímků. Opravdu se to hraje skvěle. Tak to je pro dnešek všechno a budeme se těšit zase u nějakých dalších NVIDIA Minut.